Pokud hledáte letní pneumatiku pro svoji dodávku a nechcete utrácet za prémiové značky, Semperit Vanlife 2 by měl být jeden z vašich favoritů. Design exceluje především chování na vodě, kdy proráží vodní film a účinně zkracuje brzdnou dráhu. Protože je guma určena především pro dodávkové vozy, myslel výrobce i na úsporu paliva, respektive vašich peněz. Nízký valivý odpor znamená totiž nejen nižší hluk od kol, ale především minimální tření a tudíž i spotřebu. Semperit Vanlife 2 má zkrátka vše, co od moderní pneumatiky pro dodávky očekáváte.